Opakování, písemné sčítání a odčítání, strana 10. Před třetím cvičením je další žlutý rámeček, na který se podíváme. Takže co to tady máme? Aha, máme tu písemné sčítání a odčítání, ale budeme přičítat nebo odčítat celé desítky. Jak to uděláme? Máme zde zapsaný příklad 27 plus 30, takže jednotky jsou pod sebou, desítky jsou pod sebou. Už víme, že začínáme vždy od jednotek a ze spoda nahoru. 0 plus 7 rovná se 7. Sedmičku zapíšeme pěkně pod jednotky. Pokračujeme sloupečkem desítek, opět ze spoda nahoru. 3 plus 2 rovná se 5. Pětku jakožto desítku zapíšeme pěkně do sloupečku desítek. Takže výsledek příkladu 57. A my si to i hned vyzkoušíme ve třetím cvičení. Tak, část A. Jedeme ze spoda nahoru, začínáme jednotkami. 0 plus 2 rovná se 2, 3 plus 4 rovná se 7. Výsledek příkladu 72. Další příklad. 0 plus 1 rovná se 1, 4 plus 3 rovná se 7. Výsledek příkladu 71. Další příklad, takže od jednotek ze spoda nahoru 0 plus 7 rovná se 7, 5 plus 1 rovná se 6. Tak to by jako ukázka stačilo. Vrátíme se k rámečku a podíváme se na odčítání. Tak odčítání 57 minus 30, opět jednotky pod sebou, desítky pod sebou a začínáme od jednotek tím, že budeme počítat ze spoda nahoru a říkáme, a kolik je 0 a kolik je 7. A 7, sedmičku zapíšeme do sloupečku jednotek, pokračujeme sloupečkem desítek, opět ze spoda nahoru, 3 a kolik je 5 a 2, čili výsledek příkladu 27. Vrátíme se do příkladu, část C. Tak, je to odčítání. Všimli jsme si tady minus a ze spoda nahoru. 0, a kolik je 8 a 8, to byly jednotky, desítky, 3, a kolik je 6 a 3. Další příklad, vlastně výsledek tohoto příkladu je 38, to jsem zapomněl říct. A pokračujeme dalším 0, a kolik je 9 a 9. 1 a kolik je 5 a 4. Výsledek příkladu je 49 a poslední 0 a kolik je 9 a 9, 2 a kolik je 4 a 2. Výsledek příkladu 29. Zopakovali jsme si další část písemného sčítání a očítání. Tentokrát jsme písemně přičítali nebo očítali celé desítky.